Takže dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Patrik Kaiser. Kdybyste to náhodou nevěděli, Patrik Kaiser je reportér Prima CNN News, byl na Ukrajině a mohli jste vidět řadu jeho reportáží a na ty poslední byly vlastně z toho hraničního přechodu, že jo, mezi Polskem a Ukrajinou. Já jsem teda z toho viděl některý a to byly ty, kde jste se za mnoho hodin posunuli jenom pár metrů a to teda tipuju, že teď to tam bude minimálně stejně hrozný, ne-li horší. Na té hranici. Je to takový kolotoč, no, ze kterého se nedá úplně vystoupit. Nedá vystoupit. No, ale ty jsi byl na Ukrajině od kdy vlastně? Ty jsi tam byl... Od prvních hodin. Od prvních hodin, že jo? Takže ty jsi tam zažil ten nástup vlastně té invaze. Teď jsem četl, že OSN říká, aby se tomu neříkalo válka. Tak bych asi rád rámci, řekl, že je to válka. Asi v rámci korektnosti, abych řekl, že to je velmi agresivní válka. Velmi agresivní. No a ty jsi tam byl teda, teďko jenom pro představu, když tam takhle přijedeš, nebo jsi přijel, tak jsi se ubytoval v hotelu, reportér, CNN Prima News? Ne. Ne? Ne. A jak to bylo teda? 3 noci jsme strávili v autě. Jako vy jste přijeli a spali jste v autě? Ano. 3 noci? Ano. Já vydržel jednou. A druhou jsem říkal, že zaplatím hotel jakýkoliv ceny. No a vy jste spali 3 noci v autě kvůli tomu, že jste teda přes den dělali reportáže? A taky hlavně proto, protože kolem hranic ty hotely na ukrajinské straně byly obsazený těmi ženami a těmi dětmi. Jo, takhle tam bylo plno už, jo. Který vlastně měli to štěstí, že aspoň třeba jeden pokoj dostali a nemuseli teda v noci stát v té frontě, ať už v autě, nebo normálně venku. Na ten odchod jako? Na ten odchod. Aha, takže to bylo takhle. A mně by bylo teda upřímně jako vlastně nepředstavitelný, že bych si tam zaplatil pokoj a držel ho. Na jejich úkor jako. No takže vy jste spali v autě, no ale tak to ještě byl začátek, to ještě nebyly ty boje v takovém běhu, ne? To bylo... Druhý den. Hned druhý den vlastně se vytvořily ty kolony, protože samozřejmě spousta lidí má strach a prostě hledá možnost, jak se tomu vyhnout. No, a šlo teda 99,9% jsou ženy a děti. No bodejť, no. A starší. Starší. Oni na druhou stranu se muži vraceli zase na Ukrajinu, jsem koukal, že jo? Že se jich dohromady vrátilo asi 140 tisíc. Vlastně nejhorší bylo, když je ti mužové nebo otcové od rodin přivezli na tu hranici a pak si vzali auto a vraceli se zpátky. Buď, jak říkali, chránit zbytek rodiny, který nemůže odjet, což jsou většinou teda prarodiče. Jo. A nebo bojovat tedy za Ukrajinu. Mm. A jak to tam bylo z hlediska toho, že jste byli jako novináři, tak tady v té části, kde jste byli vy, jste měli jaksi pocit ochrany nebo co? Že ono, jako, jak jsem si všiml, taky to se tam zhoršilo, že jo? Ne, já si troufám říct, že vlastně na ukrajinské straně v těch kolonách jsme byli asi jeden z mála, jestli ne vůbec jediný štáb, a který byl na té druhé straně. Aha. A minimálně na tom přechodu Krakověc, protože tam jsem si nevšimnul, že by tam byly jakýkoliv jiný štáby z jakýhokoliv média po celém světě. A na polské straně byli, tam je jako bezpečno, ale na té druhé, na té ukrajinské straně nebyli. A já jsem nechtěl, aby jsme předjížděli kolonu, i když jsme měli vlastně vybavenou akreditaci, přes kterou by nás pustili, protože jsem to chtěl zažít a chtěl jsem, aby ta reportáž, kterou jsme pak připravili, byla skutečná. A tak jsme si tam vystáli prostě těch 30 hodin v té frontě. No to jsem viděl z toho, ty reportáže, jak tam pořád, jak jste říkali, kolik metrů, za kolik. No. My tady máme teda tu reportáž, tak se podíváme, nebo to není ta reportáž, ale z ní je takovej sestřih, že jo, jenom. V
tuto chvíli se blížíme k tomu číslu 4 miliony lidí na útěku před válkou. Nejbližší sousedé budou nést tu největší zátěž. Já jsem viděl ženy dnes v noci při -7 stupních, jak se svými dětmi, často 2-, 3-, 4letými, chodí pěšky. Těch 25 kilometrů jsme jeli, šli spolu s uprchlíky 24 hodin. Je to velmi těžké pro ty lidi, kteří opouští Ukrajinu. To, co se na hranicích odehrává, nemá obdoby. Od druhé světové války jsme nic podobného nezažili. Já vám chci teď ukázat jiný detail, který daleko více hovoří o tom utrpení než jakékoliv zprávy. Tady na hranicích se hromadí dětské kočárky. To jsou kočárky žen, které přešly tu ukrajinsko-polskou hranici pěšky. Ty matky odjíždějí bez těchto věcí, bez dek pro miminka. To je memento, které zůstává tady na polské hranici. No strašný, no. Ale ještě mě by zajímalo obecně, co se ví, když tam jsou teď novináři, že tak novináři mívají do určitý oblasti nějakou ochranu, že jsou vnímaní jako novináři a pak už se jim řekne, tady je to nebezpečný, tam už nemůžete. Tam musí být dost nepřehledno v tomhletom ohledu, ne? Nám se stala velmi nepříjemná věc hned druhý den našeho pobytu na Ukrajině, kdy... Na ukrajinském Facebooku se objevila fotografie našeho auta. Já to vím, ano. A s tím popiskem, že jsme ruští špioni. A vlastně během neděle jsme dvakrát zažili zadržení od ukrajinské armády a od ukrajinských policistů. A s tím, že to bylo vlastně jako hodně nepříjemné v tom smyslu, že ta zadržení probíhají pod nabitou zbraní a vytažení z auta. A v prvním případě to trvalo hodinu, než jsme jim vysvětlili, že teda opravdu ruský špioni nejsme. V tom druhém případě to už bylo delší, to trvalo skoro 2,5 hodiny. A to nebylo příjemné. Takže my jsme potom museli logisticky vyměnit auto, aby nemělo ty popisky CNN Prima News. Aby to nebylo to auto z toho Facebooku označený jako to těch Facebooků. Protože vlastně v tu chvíli nejste schopen zajistit bezpečnost ani sobě, ani kameramanovi, protože se může stát, že někdo... To uvidí. Někdo to uvidí a jeho myšlenka nebo jeho čin bude rychlejší než myšlenka. No a jak jste to dělali třeba, nebo jak to děláváte, když jste na takovýhle cestě s jídlem, pitím? Nechtějte to vědět. Já bych to rád věděl. v té frontě tam jsme nejedli. Tam jste respektive nejedli? My jsme měli asi nějaký jako zbytky, co jsme si koupili den předtím. Jo. Dělalo nám to trochu problém, protože jsme měli, nevím, 2 housky a 1 láhev vody. A vás bylo kolik? 2 jsme byli. 2? 2. Jako 2 chlapy? No, 2 chlapy. Jo. Ale vlastně jako... No to je ještě problém, že nějaký člověk tu vodu musí nechat, že jo? No. Ty 2 chlapy, to je lepší, protože já mu řeknu, to je moje voda, ty máš taky nějakou? Ale... No ne, tak tam je plno věcí, které člověka nenapadají, když na to kouká, že jo, tak tam to proběhne, je to 2 minuty a hotovo, ale ono zatím je vždycky ohromný úsilí a spousta otazníků, ne? Tak ta vlastně ta reportáž z té ukrajinské strany, ta, která se nám, myslím, jako hodně povedla, kde jsme byli jako jediný, tak ta vlastně její natáčení trvalo těch 30 hodin. Těch 30 hodin. Protože vy musíte, nebo já jsem chtěl ukázat, že to není jenom o tom, že přes den někdo někam jde, jo. Když to, ale chtěl jsem, aby lidi viděli, jaký to je být v tom autě v noci, jo. Když to celý zhasne, ta kolona, protože všichni šetří benzín, aby jo. Ještě těch 20 kilometrů dojeli. No jo. Kdy si zatápejí 1 za hodinu, protože tím spotřebovávají ten benzín. Ano. Kdy se vlastně v těch koloně i v noci proplejtají lidi, kteří jdou pěšky, protože se rozhodnou, že těch 25 kilometrů té fronty zvládnou pěšky, než čekat 3 dny v autě, tak 25 kilometrů máte za 4,5 hodiny, 5 hodin. Pět hodin, no.
pěšky. Ale oni jdou s dětma, s tím kufrem. Často s dětma. Jsou takový drobný detaily, který pak nesmažete z hlavy, že třeba tahají ten kufr za sebou bez koleček, protože se prostě urvou ty kolečka během té cesty. Ty kočárky, to je pro mě to bylo velmi silný. Kdy ty ženy to nechávaly na těch hranicích, protože ty auta, které pro ně přijeli a rozvážely je dál po Polsku nebo i do ostatních zemí, tak prostě ty kočárky se tam nevejdou. Já vím. A oni vezmou to dítě a ten kočárek tam nechají. A asi ženy, které mají dítě, asi vědí, co to je, že na ten kočárek si šetříte. Já vím. Je to pro vás asi citová záležitost. No bude, a taky on je to výborný výraz, ten prázdný kočárek sám o sobě vyjadřuje, co oni jako absolvujou. No. No a tak on to musel být taky psychický zásah pro vás ohromný, ne? Já jsem byl v několika válkách, já jsem byl v severním Kurdistánu, v Sýrii jsem byl. A pro mě tohle bylo velmi těžký z toho důvodu, protože vy si nepřipouštíte ve válce nic, ale tady vlastně jsem to viděl z té druhé strany. Já jsem viděl ten exodus z té Ukrajiny, viděl jsem ty děti a děti se mě vždycky dotýkají a to jsem si jako zakázal sám v sobě vevnitř, že nebudu k tomu imunní a vlastně nechci být, pokud se to týká dětí. Ne, to chápu a člověk to pak asi z hlavy už nikdy nevymaže některé ty momenty, že jo? Ne. To nejde. No a teďko se tam v podstatě ani nedá, že jo? Do toho bojiště vjet. Tak můžete. No tak vjet tam můžete, pokud člověk riskuje teda doslova život, že jo, dneska. Ale tak tady ta západní část pořád ještě zůstává taková evakuační. Je evakuační, je zatím mimo ten hlavní boj. Nicméně třeba v oblasti Lvova dopadly nějaké rakety. Tam už jo. A zažili jsme tam samozřejmě jako vzdušný poplach. Ale není to nic, z čeho byste jako měl mít obavy. No tak ale klidný nebo člověk taky být nemůže. No. Oni jsou ty poplachy dva. Jeden je kolísavej, tak to je ještě dobrý. Když to přestane kolísat, ta siréna, tak už je to blbý. Tak je to blbý, jo. No tak teďko ale přicházejí ty uprchlíci sem, nebo dostávají se do vnitrozemí, tak teď budete točit zase reportáže, jak přicházejí sem. Já bych se chtěl vrátit. Já bych ten proud těch uprchlíků tady u nás a tu pomoc, která podle mě musí přijít a měla by přijít a je s tím spojená spousta věcí, tak to bych nechal domácí redakci. Přece jenom je to doma. A docela rád bych se vrátil zpátky. Jo. Tam na tu stranu. Tam na tu stranu. No ale tak máte taky rodinu, ne? Mám rodinu a jestli takhle můžu veřejně. Já bych hrozně chtěl poděkovat svojí ženě a svojí dceři za to, že jsou nesmírně stateční, protože to pro ně není jednoduchý, to, co dělám. Ale vlastně naučili se nedávat ty svoje obavy jak najevo. A tím vlastně mě držejí v klidu, že se tam nemusím starat o to, že ještě někomu vlastně působím nějaký obavy, jako třeba rodičům, ženě, tak bych jí chtěl nesmírně poděkovat za to, jaká je. A dceři taky, protože už není úplně nejmladší a spoustu věcí už chápe. No já bych zase rád poděkoval vám, Patriku. Děkuju. Zvíjáte. Patrik Kaiser. Já jsem si ještě dovolil malej dárek. Je to od naší kamarádky, od Ivy Zemanový, ona je filmová výtvarnice. Aha. A tak máte tady... Je takhle, to je hezký, tak děkuju. Srdce v ukrajinských barvách. Ano, děkuju moc krát. Tak děkuju.